Ahoj, jmenuji se Daniel a jsem tady s dalším dílem ze hry Project Zomboid. Jsem tady opět s Kubou. Ahoj. A tentokrát se podíváme na náš domek, který jsme si udělali minulý díl, nebo udělali no, tak nějak jsme se ho spíš zabavili a teď se v něm snažíme trošku zabydlet. Bohužel jsme zjistili, že je úplně plný zombíků, takže uvidíme, jestli nás tam vůbec pustí. Nechám mít první Kubu, aby... Jo, díky to. Když má někdo umřít, tak asi umře Kuba jako první. No děkuji, to je. A jinak jídlo máš tady. Jsi říkal, že potřebuješ jíst, tak co nes. Potřebuji nějak. Tak klidně, že budeš jíst baterie anebo pásky. Tak tady je šunka, já jsem tu šunku. Já koukám. Super. To je nejlepší první z toho jídlo, co se může zkazit a pak až ty konzervy. Jasně. Tak pojď. Já jsem z minulého dílu trošku zraněný. Mám to obvázaný díky Kubovi, co to naštěstí vyznáváme. Či doufám, že zase nejsi... Počkej, stoj. Wow. Já ti dám trošku zraněný, kde seš, kontrola zdraví. Běda, jak seš kousnutý zase. Stojí na místě, prosím tě. Nesmíš se oklepat, ještě kontrolu. Ukaž, co tam máš? Obvaz? Ukaž. Oh. A dobrý. Já ti to dezinfikuju. Máš to poškrabaný akorát, to je dobrý, to se zahví. Super. Dobrý, máš to vyčištěný. Co bys dělal bez sestřičky, Kuby, to? Přesně tak. Nakonec dole jsou zombajsové, asi tak 30-40 jich tam je. Tolik? To by, podívej ty rozbitý dveře všude tady, to tady byly zombíce. Já koukám. A nechceš to něco, možná. Trošku spravit něco? Něco dole u toho vchodu. No, chci to spravit, ale prvně musíme vyčistit, tak pojď. Nahoru prlík si neviděl nikde, věď? Takový to velký budací kladiva. Ne, bohužel. Oh. To nebylo rozbitý, když jsem tady byl naposledy. Tady jeden. To by bylo. No. Na klíč u sebe. Tam na kouběj venku další dva. A už takové venku, už jsou vevnitř. Jsem si zavolal. Asi se dá vyzkoušet nový oblečení. A je obejdu. Dobře. Ještě, že tady není Friend of Fire zapnutý. Jo, díky bohu. Ještě tak šetři tu zbraň, když je na zemi, tak použijeme mezerník. Dobrý, neboj. No, nechci, aby mě se kousli, abych neumřel. No to mě taky, já nechci, taky nechat kousnout, ale s tím se neděláme, takže... Op. Ne. Dupej, tak Dead Space to. Nebo Gears of War. Já to jsem nehrál, podívej nikdy to. Tam hlavní jako zbraň tam byla, že se vlastně na lidi šlapal, nebo na ty příšery. Jo. Se vždycky povedlo na zem a pak se došlap. Jo. No zase vlivem nemoci opět chodím hrozně pomalu. No jestli není vlivem tvého internetu spíš. Nebo spíš vlivem internetu. A kam jsi se podělal? Jsem dole, jak je to kadeřnictví. Tady. Oh. Už zase s tou udělal to. Zase to. Oh. Co máš rád, věď? Divoký Kuba se objevil, to je super efektivní. Nůžky? Nemůžeš si dít roky nůžky, až bych to píchal do těch zombíků? To nevím. Vždycky v těch lidských filmech si to vezme a bodne mu to do hlavy, pak to vyrobí a to se mu tam bodne do hlavy. Já myslím, že se dají použít jako zbraň, ale teď něco napadlo, dej mi vteřinku. Tady jsou ty dveře, já je zabarikáduju rovnou, když už jsme u toho. První je zamknu, pak je zabarikáduju. Kladivo, super. Páčidlo. To má kladivo, páčidlo a nějaký tret. To je nitka. Nitka. Tady nikdo není, dobrý, tady je to čistý, ten kancel. Pozor tady, než je otevřeš. Já jsem ji zamknul, myslím minule. Nevím, co otevřený, shit. Dun. Nikdo tady není, dobrý. Tak pět dovnitř, tady to potom zabarikádujem ty dveře. A nebo žádný to? Žádný jako východ? No, já jsem... Ty dveře mají kliku. To víš, já chci jako hasič, že to vykoupnu takhle. Tady je spousta medicíny, mimochodem, protože tady je zubař. Tady no, jsou tak... prášky na spaní. Tady je prášku, to, že nevíme, co s ním, to je. Budeš závislý. Hrací karty. To není špatný. To je na zábavu, ne? Dobrý. Co jo, to. Tady je to čistý, ku podivu. Tady bylo 50 zombíků a někam zmizeli. Asi migrovali do teplejších krajin, to je. Co je ptáci, to je.
Tak, už nám zbývá jenom zabarikádovat tady těch pár oken dole a bude ta přední strana hotová. Pak odstraníme ty schody podobně a dáme tam pro vás místo toho. Jasně. No, tak se do toho se dáme, ne? Tak se do toho, počkej, není nikdo tady v kombále. Mám hřebíky, mám kladivo, pilu. Ale nemáme dřevo. Ale tak nějaký pojď. Dřevo je nahoře a tady takhle různě jak zničili. No to, tak to pozbírej, co můžeš. Počkej, já jdu zatím, já mám milion prášku, tak je dám nahoře do toho bytu. Kliku a dveřní pant, to asi nebude. Já dám, ne, to zatím nepotřebujeme. Já dám všechny ty prášky tady dokoupil, no jo? Nahoru nebo dolů? Nahoru. Jo. Protože tady jich mám fakt strašně málo, co to tady jsou dvě prkna, ty se hodí, že jo? Jo, tě prkna. Tě prkna, máme prkna. No právě. Jestli najdeme ten perdik, tak bych docela rád migroval do toho obchodu se zbraněma, co je tady kousek odsud, protože bychom si tam mohli nabrat docela dost hodně dobrých zbraní a munice. Jo, to bys mohl. Že problém je, že tam jsou mříže přes ty dveře, takže to musíš probourat. Jo. Jinak se dovnitř nedostaneš. Čekaj, jsem trošku přetížený. Já taky, já teďka se vyprazním na toaletě. Ne tak. A do skříňky tam dám věci. Ne, obvazím sakra. Prkna. Ty prkna jsou těžký. Ty prkna. Michalem, jestli si z toho všim, abych rád něco ukázal. A co pak to je? Tak pojď sem ke mně. Můžu chodit, když předávám věci z tašky do tašky? Jo, myslím, že můžu. Jo, no. Dobrý, dobře. Super. Pojď sem ke mně. Našel hnízdečka tady. Kde jsi dole? Nahoře, v bytě. Nahoře. A hnízdečko, to mělo být teda tady. Úplně je to vlevo, jo. Ten spodní byt. No. Koukni na tu skříňku, kde od ní naletí, vidíš pořádně. No, vidím. No, koukej, já jsem si to všiml až nedávno. Já přesunu pár věcí z ní a koukej, jak se bude vyprazňovat to. Ale jak to nepůjde zrovna to. Koukej, já hodím na zem, nebo to. No to je i na tom vidět právě, když to vyndáš ty věci. Ono fakt bude prázdná potom. No. Jo, vidím. Jo, vidíš, jak to z toho ubylo? Jo. Tak teď tam máme místo, já do toho dám všechno nářadí, hřebíky a takové věci. No tak já taky. Dobře. Víš, tak ty hřebíky můžeš dát do krabiček. Když jich máš 100, tak to do jedné krabičky. Můžeš si strašně moc místa, protože to váží méně. Když mám 100 hřebíků? Mhm. To bys byl hodně optimistický. Já mám 46, zhruba 47 na to. Já mám 36. No. Akorát přemýšlím, jak je se přesouvají. Přetáhneš jen do toho jenom. Jo, to by šlo. Jde? Teď to šlo, dobrý, už to ne. No, možná protože to používám já, proto to možná nešlo. Jo, to vypadá, že to asi tak bylo. Jo, blokuji. Tak, to vždycky, že jo. Pila. Prkno, má to taky dá prkna. Mhm. Nevím, jak z toho ty bačky vejde. Tak ono by se to vešlo, to vždycky tam to není tolik, to tam dáš, to jo. Pila, 200 hřebíků, kniha, lepidla, pistole, sakra. Přímě, co je 200 hřebíků, to nic není, to To jo, tak kam dáš tu pistole, pilu, prkna, hřebíky, no hřebíky budíš, to jo. Ještě pinzetu, dezinfekci tady mám, toho, otvírák na konzervy jeden. Provázek, to budeme potřebovat v budoucnu, teď ne, ale. Vestu už si můžu oblíct, on už nebude taký vedro asi, ať tady furt nechodím takhle, to je. No, to bys mohl. No to se nikdo není, no to není nikdo zvědavej, to je. Než se vezmu... prkna přesunout, to teda trvá. To, ty prkna můžeš házet spíš na podlahu, ale, než do té podlečky. Mějte bylo strašně z místa. A budou líp po ruce, že jo? Jo, kupuji, mám taky kravičku z hřebíky. No super. Já jsem ti rozměl krabičku z hřebíky teďka. Ne, krabičku. Já vím, já jsem ti rozměl krabičku z hřebíky. Mám taky jedno tady, tak já ji tam rovnou dám. A co ty mám dál? Kuchyňský nůž, lepidlo, lepící pásku, další obvazy, dezinfekci, svítilnu, provázek. Já se asi podívám ven teda. Počkej, já půjdu s tebou, nechoď tam sám. Jasně. Ne, že bych se o to vybál, to ne, to ještě by se tě mohli zabít a přišlo bys o ty itemy, to. Bylo to jídlo, veď, tak. No právě, to. To bylo nejhorší. Bylo? Což o to, že bych já umřel, ale to jídlo. No to je docela jedno, to, ale to jídlo, to.
Už se ti to jednou povedlo navíc, mám říct, takže. No, dneska v prvním díle. To bylo úžasný. Více takového. Prázdný zápisník, časopisy, to jo. Já vlastně nejde ten svůj zápisník, nejde ho mám. No, já ho mám asi u sebe, to je on. Dobrá. Co to bylo? Lehce zvýšená teplota, ježiš. Když já jsem si, taky on se hnedka začne smažit, tak mu se vezme vestu, tak, kde to jsme, na Sahaře. Tak třeba to má nějaký vyhřívání. Kde seš? Tady dole. Kde dole? Vylez ven a jdi doprava dolů. Dobře, jsem dole. Jdu doprava dolů. Jo, tady seš. Tady jsem. Není to tvoje, tady to náhodou? Pojď sem. Crash. To měl být on totiž. Tam je nějaký smajlík nebo co? Já nevím. Čekat prázdný zápisní. Může mít název, proto tam bude ta závorka. Číst. Ne. A ten druhý? Taky ne. Ne, tak to bylo někde schovaný v tom domě. Tak bohužel jsme tratili tvé nejlepší literární dílo. To je to generace. To. A bohužel, nebo to je schovaný v tom domě někde. Mimochodem, ale nemusíme se bát, tady je knihovna. Což je dobrý, protože tady budou ty knížky, které budeme potřebovat na naučení se věcí. Já koukám, to je kniha 28, ježišmarja. To je dobrý na oheň. Já nechci, nepodporuji pálení knih, ale tady to je survival situace, takže si to můžeme dovolit. A není to lepší na zábavu? Ne, to není. To jsou na to lepší časopisy anebo zabíjení zombíku, takže. Navíc lepší investice času je zabíjet ty zombíky než číst knížku, takže. Počkej, ono tě zabaví, i když zabíjí zombíka, jo? No jasný, on se přestane nudit a přestane být deprimovaný. To je dobrý. Taková dobrá terapie. Člověk nudí, tak někoho zabije. Půjdeme sem nahoru, vyčistíme to tady, protože tam jsou stromy, to je kousek od našeho baráku, takže to bude lepší. Kde jsi vůbec zase? Nechceš tady ty stromy vzít, co tady máme? Tyhle. Ne, to je zbytečný. To je pro dřeva navíc, ty dávají strašně málo, že jsou malinkatý. A od kdy jsme začali sprintovat? Já vůbec nevím, to je, ale ty to potřebuješ očividně, to, že chodíš strašně pomalu. Tady je strašně moc zombíků u té benzínky nahoře, aspoň co jsem viděl posledně. On tam nikdo nebude teďka. To je naschval tady, to normálně. Podívejte, nikdo není. To nějak vypadává elektřina, ne? Tý. Ne, to jsem zdal, nebo jo? To se ti zdálo. No to žádná není, tady nic nesvítí, takže. Škoda, že tady nejsou auta, že by se tady přesoval auta. No budou tady, ale. A ne, zanedlo. Proč jsem číno tady? Počkej, co dělám, teď můžeme prolíst dovnitř, říznout se v tom procesu nejspíš to, a otevřít ty dveře dovnitř. Je tu něco nějaký jídlo aspoň? Oranžáda. Oh, super, vem jí. Já ji piju, trošku. No to nevadí, to můžeš naplnit vodou, ale bylo by dobrý, kdybychom začali skladovat takové věci jako kastroly a to naplňovat je vodou, abychom měli vodu, až ji odříznou, nebo až přestane týc, takhle. Jasně. Zapalovat čeho propanoval láhev. To dobrý? My nemáme grill, to je ten problém. To. Škoda, že tam byl kanistr s benzínem, ale já bych udělal tunu molotovu to na ty zombíky. Noviny, časopis a to ještě tady něco? Asi ne už. Tak, potřebuju, abys mi pomohl. A já na oplátku pomůžu tobě. No, pojdej, sobě do ucho. Jenom jedno, ježíš, to moc neuslyšíš tady. Tak to již apokalypsa, jsem přišel. Tak. Začni kácet ty stromy tady. Sekerou. No můžeš je rukama, ale nevím, jak to bude efektivní. No v Minecraftu to jde, tak... To v Minecraftu jde věcí, co? Tak to. Ještě furt kácej. Potřebujeme spoustu dřeva. Ty nemáš nahoru nějaký lano sebou, věc? Ještě, že nemáš. Právě, taky si to řekám. To je. No to si moc nepomůžem, ale budíš. On se vyčerpá, jo, z toho za chvíli, on ti řekne, že má třeba mírnou námahu nebo tak, ať si dej si přestávku chvíli potom. Jasně. No, půjč mi ty dvě lana. Co za to? No, nevím, co chceš. No, tak stačí jenom děkuju. Děkuju. To je výjimečně. Příště to bude dražší. Ježišmarja. Příště to bude třeba děkuju moc třeba. A pak to bude třeba děkuju strašně moc. Jo. A pak to bude celá děkuji. A pak to bude tak strašně dlouhý, že ještě tady nevyplatí řekal, protože to bude děkuji strašně moc, že jsi mi poskytl takovou super službu. Dát mi dřevo a to dát mi. Tak jo, naber všechny ty polena, ty dřevo. Co uneseš, dávej si je do baglu, co můžeš, protože ti to sníží tu váhu toho. Jasně.
a odnesem je k tomu baráku dopředu a tam je nařežeme. Protože kdybychom nosili to samotné dřevo, tak to bude daleko těžší než ty polona. To nejde dávat rovnou do bugu? Jde. Ale on to trvá chvíli. To nějak nechce. Máš plný bugu asi. Ne, problém. Mám 8.6.22. No. Tak já se to dám do toho. Mám k sebe a pak si to přenesu. Dobře. Mně zajímá, jestli se můžeš vůbec zranit, tím, když neseš straně něco extra těžkého. Jakože by třeba byste zlomili záda. No, v podstatě. To nevím. No, kdo ví to. Je to zombie nakonec. Stát se může cokoliv. No a k sobě vezme dvě polena, nic ne. No já mám 4 u sebe v hodně inventáři a další 4 v baglu, takže... Jako jedině, že bych je vzal sebou všechny, ale všel bych hrozně pomalu. No to já jdu taky, já mám to červený úplně, to jako extrémní zatížení to. Hrozí ti poranění zad, nebudeš moc už chodit vůbec. Nesmíš sprintovat hlavně, bože nesprintuj. Pak si poraníš ty záda, když budeš zkoušet sprintovat s tím. Tak jenom extrémní, teďka. Musíš jenom mít nedr shift, bože můj. A ono to sice chodíš trošku rychle, ale nedělej to, protože se poraníš potom. A pak nebudeš moc chodit vůbec. Nejspíš měsíc. Mám jít takhle obyčejně, jo? No, jenom normálně jdi, no, to. Vlastně, že teďka nějaká zombie apokalypsa proti nám, to. No, tak to schodíme rychle. Zabijeme a pak zase... Nebo budeme chytřejší, vezmeme flak masa, dáme ho na šňůrku, na větev, dáme ji před sebe a naložíme na ně to dřevo, ať nám ho otáhnou, to. Bum, vyřešeno. Tak jo, začni to tady házet na zem. To nebude... Víš, to je hrozný, to vypadá jako, že máme strašně moc dřeva, ale to přitom není vůbec nic. No, to je tak, no, to je 4 okna, ne? Jak seš daleko od levelu, nebo máš volný bod? Myslím, že nemám ještě vůbec bod. Tak se podívej. Dovednostní bod k dispozici 3. Tak máš 3 dokonce. Fajn, tak budeš řezat ty, já potřebuji, abys měl... Lehká chůza, plížení, údržba, tesařství. No, tesařství tě na levelem první, takže vem si pilku, jestli máš, já mám když tak u sebe jednu. Tak mám se dát tesařství? No jasný. Já tam plusko. No, tak šup. Já tam. A ještě další pluska můžu dát do lehký chůza, plížení, nebo do údržby. A kolik máš volných bodů ještě? 2. No, tak jeden investuj do údržby čeho, ale? To nevím, seční. No, tak to jde jeden bod do toho. To? A ten poslední si schovej na další level tesařství. Jo. Máš pilu u sebe? Ne, to jsem rozdal nahoře. Tak ne, tady jednu máš, vem si. Mám. Super, tak to můžeš nařezat tady to, protože to budeš mi expy. A já chci, abys měl ten bolt na to, aby se to mohl investovat potom. Nařezat polena all. Jo, all. To ne, česko-anglická hra? Přesně to. Narazat polena. Začnu tahat pryč ty mrtvoly, jo. Co ti to... Nechci to dát nahromadu? No já je dám, já je pak spálím to, ale... A nedá se někdy dělat nějaká barikáda? Ne, bohužel ne, to není jako 7 Days to die, to. Jo, škoda, škoda. To je to. Ale pak je spálíme, až najdem benzín. No ale to přeláká moc zobíku, ne? Tak zapálíme i je. Oni pak zapálí celý to město i s náma. Bude vřešeno. To bude konec naší série. Tak, přesně. Já jdu přinést hřebíky. Kladivo náhodou nemáš u sebe, že jo? Ne, myslím se. Chtěl moc. Dobře. Jsem měl naději na chvíli, že přece nebudeš mít třeba za kladivo u sebe. Tak jo. Ne, vůbec ne. Kladivo, to mám. A ještě řezat tady, výborně. Všechno nařešu, co můžeš to. No, sem to nebude dost. Budeme potřebovat víc toho, mimochodem víc toho lana, aby jsme jich unesli víc těch polen potom. Mám pocit, že jsem dostal bot. Jo. Ne, bot jsem nedostal, ale slyšel jsem takový to řvaní. No. Tady máš... Na, tady máš jednu krabičku s hřebíkama a jedno kladivo. A co s tím dělat? No, začneme barikarovat ty okna tady dole. Jo. Já si vezmu co unesu, prknat, si vám taky co unesu a pojedeme. Přeším, jestli má cenu barikádovat ty dveře tady dole, nebo bude lepší tam postavit zeď předně. To nevím, co myslíš podle tebe? Co asi lepší tam dát tu zeď. Jo.
Když počkej, to je 4 dřeva, bychom potřebovali na zabarikadování dveří, a to je 3-3 a 3-9 dřeva, ne? Na to zač, takže. Mm-hmm. Jak myslíš? Tak jako, je to víceméně fuk, když to bude funkční. Dobře. Ale mohlo by to vypadat celkem pěkně. Právě. Už mám zase extrémní stížení. Jo, to vně to dřevo, že jo, váží hodně. Tak, chcem zabarikádovat. Dveře? V okno první, to napravo. Nebylo už zabarikádovaný? Ne, nebylo. Čekat. Co potřebuji? Kladivo? A hřebíky a prkna. A prkna, to mám. Tě prkna. Protože to není zabarikádovat. To je jenom postavit, ale ne. Máš to v hladě inventáře všechno? Jo. Musíš mít v ruce to kladivo? Ne, nemusíš. Ono si to ekvipne sama. Musím prkno. Což aspoň jedno prkno, jo, v hlavním inventáře, abys to mohl. To mám. Máš hřebíky? Teď máš krabičku s hřebíkem, otevřel jsi vůbec? Jo, to musím otevřít, jo. Ne. Ty hřebíky se tam teleportují. Tak já čekal, že on jako to zvládne, že to tam dá sám. Chylo. Maria, to je. Já jdu dodělat tamhle ty okna. Kolikrát? Třikrát se tam dá, nebo čtyřikrát? Čtyřikrát. Jestli to chceš úplně, tak čtyřikrát. Jo. Aj, to. Hotový. A čtyři. Tak můžeš začít stavit ty zdi? To se dělá jak? Přes postavit. Zeď. Dřevená zeď. Jo. A kam ji dám? A před ty dveře. Vidíš ty tři tajly prázdný předtím, tady ty? Jo, a dá se otáčet? Jo, R-kem. Jo, jsem si říkal, že to bude asi R. Měl bys tam mít dost na tu zeď, tam je 10 dřeva ještě, takže. Má dělat takový jako čtvereček z toho? No, udělej jenom to i rovně, takhle, takový postav jenom přes. Abys to zavřel. No, to je čo. Mikro, mně se líbí, jak máš nízký tesařství, tak ještě vypadá úplně hrozně. To jsem vylepšil. Strašák do pole. Strašák na zombíky, myslíš? No. Bojte se naší zdi, co? Je nepřemožitelná, jak přijde jeden zombík, foukne do toho, rozpadne se. Tak to. Tak pojď, já vezmu tady ty zbylý prkna. Máš ještě nějaký u sebe? Jo, jasně. Super, tak se přesuň nahoru za těm po ulici, na ten roh, ten červený brán. Počkat, kolik mám? Potřebujeme 8 minimálně aspoň. Nevím, snad ještě nějaký budu mít. Dobře, já beru, co jsou tady na zemi a... Zatím můžeš jít nahoru. Když já se vezmu tady ještě aspoň. No, já beru všechny, co jsou tam. Tak já se s tebou rozdělím potom, ať to nemusíš tahat všechno sám. Jo. Tak, pojď. Tady ještě ty dvě okna tady vepředu zabarikádujem. Jestli chceš, tak můžeš postavit tu zač. Jo, klidně. Kolik máš u sebe dřeva teda? Postavit zač. No. Ne, tady máš. Ale to není dost na všechno. Já přinesu další dřevo. Čekat, tak jo. Potřebuji ještě jedno. Ne, to bude. Nedočekávej, to je děsný. Ale tady je to stavení, to se mi líbí. Je, mně taky to. Co nevěděl vůbec, že tady takovýhle je? Je, oni to strašně rozšířili, tam se dá dělat strašně moc teďka s tím. A já mám taky level a další level v tesařství, super. My se netěším, až přijde zima tady ve hře, to se posnějeme. No tak to si můžeš šetřit ty těla a pak je pálit, že jo? To je pravda, že jako, ale já nemyslím, že by to bylo zdravý na tom dělat busty třeba. To. Tak asi moc ne, takový uzenej zombík. Ta. Uzenej zombík, to. Tak to slyším poprvý v životě. Ještě toho tolik uslyšíš poprvé. Právě to. A naposledy možná to. Tak zdej se tohle přepadení, to slyšíš jenom jedno. Tam je dřevo ještě nakácený. Nebo takový to, vypnul jste to, ten plynový hořák, chce někdo zapalit cigaretu. To já nevím, to je asi pum, to je.
Je to tady, že můžeš nechat zapalit? Jo, je to, funguje to. Já jsem to zkoušel nedávno, funguje to zase. No, tak super. Právě. Teda, to je pomalá chůze. Nejradši bych sprintoval, ale já vidím extrémní zatížení. No, to je problém, protože když budeš sprintovat, tak si zabiješ u toho v podstatě. Snaž běhat do pekel. Do toho řebráře, to bylo čisté. Co to potřebujem? Pilu ještě jednu. Já nekam jsem jí dal, ale vím, že to ještě jedna byla někde. A ještě jedna prkna mi chybí. No tě prkna. Já mám paleno, dobrý. Tak já se ho nahřežu. Jo, ty máš jedinou pilu, co máme, musíš do... Ještě nahoře máme jednu pilu. Nemáme už to, já jsem se koukal všude, já tady žádnou nevidím. Tam v tom, jak jsme to dali všechno. Já koukám, to tady je úplně všechno. A je tam i hodně ještě dřeva, to mělo být. No, hodně, no, trošku. Pomůže to. Se koukám, je tady burger, to jo. To bych se dal. Aha. Vybral. Jo, teda taky to, a pořádný domácí, ale to. No. Jako i nedomácí, je to prostě burger. No tak to pak není pořádný burger, to je. No tak kdyby byl třeba sousadu, to mi taky nevadí. Jo, tak to mi taky nevadí, ale když je pořádně udělaný, víš, to nemá. Ty máš jenom 3 zátar asi, já ti tam hodím čtvrtové, jo? Dobře. Děkuju, to, co bych já bez toho dělal. Víš, já se taky říkám. Ty máš poleno, co ještě nejsou narezený, já je nařežu zatím. Počkej, na. No, já je nařežu a budeš tam mít rovnou dřevo, tak se sbírej. Tak já to nařežu, mám skill na to. No, já taky právě, já se chci taky levelovat trošku aspoň. Jasně. Máme další. Tak barikádujem. Tě prkna, 4 prkna, to je takových prkan. Vykrém, čím více budeme na tvoje postava, tím pomalejš přendává ty předměty do toho inventáře a to. Takže ti může někdy přijít, že je strašně pomalej, nebo to. To on je průběžně pomalej. Jo. Co nechce mu zatěžovat. Já se nedivím to, jako kdo by chtěl zombie apokalypse. To... tak, ještě něco, nebo to je stačí? Ještě vevnitř musíme, tam jsou okna, které jsou směrem na to benzínku přece. To jde dovnitř. Tak jde dovnitř. Spider-Man. To vypadalo lepší. Já vypadalo to. Ono to občas tak trošku glitchuje ta animace v multiplayeru, když lokálně vypadá dobře kolikrát. Tak to je předplatný, že? Právě to. Co to díváš? Měl barikádovat, sakra, tak, nechtěl. Takový to mám hezký skin ve hře na sobě, jenže ho uvidím jenom já to. No. Tak zabavám, jo, došly mi prkna. Tady jich je, tak pojď si dolů. To uděláme zvenku, to není problém. Jo. Mhm. Ale, no tak. Se vždycky zavřu to okno. Ho nezavírej, prosím tě, protože když se něco bude dít, tak na to pak zapomenem, to a nedostaneme se ven, to a umřem tam. Krutou opomenou smrtí, to. Tak, kaž prkno a vše. Děkuji. Není zač. Když jsou dveře, je za barikádu rovno, to. Zvládnu vylíst potom? Jo, potom zvládneš. Normálně, když mám extrémní stížení. Jo. To je ironie. Co rozeběhneš a zlomíš si páteř, ale to, že budeš týto druhého patra přes nějaký lana, to nevadí. Bych čekal spíš naopak. Ono je to kvůli hratelnosti hlavně, to. Pak by ses nemohl nikam dostat. To. Jasně. Oni pak lidi byli narvaný to věcma, jenom by všude sprintovali a nikam by nalazli. Právě. Což budou dělat, že jo, až to budou auta. Budou mít naložený auta věcma vždycky a budou jezdit všude. Takže. No to se tak těším, to. Taky. Grand Theft Zombie. Hlavně se těším, až mě přejedeš, to, je, to se stane. Jo, určitě, já na to zaparkuju. Tak. Bys to mohl chodit. A ještě ti zabarikádu kolem, bys to tak v GTAčku, když se ti stane, že nikoho přejedeš, ale to nezabije. Jo. Furt leží to... živej pod tím autem, to snaží se zvednout, to. To budu já, to je přesně. Z toho uděláme takový sketch. No, to bude nový Monty Python, tak to. Tak ty základní dvě okna jsou zabarikádovaný. Já jsem zabarikádoval dveře a dveře. A ještě to okno jedno, ale není to hotový. A ještě vezmu nějaký dřevo tady. Jo. To je hrozný, kolik dřeva potřebuješ na tady toho. No, to jo. A mohlo by to být horší. Třeba ten zombie, co mě teďka slyšel, jak jsem kácel ten strom, ten má jiný názor na to úplně. Já bych řekl taky, no, že jsem to asi úplně nezdá.
Není to, není jako, on je takový pro přírodu hodně tady ten zombík, to. Jím vadí, že jsem pokácal ten strom. Jo, jsem takový jako ekozombí. Ekozombí, přesně to. Ekobí. Na to, že jako nechává strašný bordel po sobě, když ho zabiješ, to. By si mohl uklidit, to. Tak. Jinak, víš, kam bych se s tobou chtěl vypravit? Kam? Už tady to bude mít dostavený. No, do toho obchodě jako gigantickýho. Jo, to, až tady to bude mít dostavený. Mhm. Máš dřevo ještě? Ne. Tak tam skoč nějaký zatím nakácat a já se přidám. Dobře. Mimochodem, jedna výhoda je, že když něco stavíš, tak to dřevo nemusíš mít v inventáři, může být i na zemi třeba vedle tebe. Jo, to dobrý. To je takový, když děláš ty velký konstrukce, kde vyloženě potřebuješ desítky toho, tak... Jasně. Je to šikovné. Chceš nějakou katedrálu dřevěnou, prostě proto. Přesně. Pak ti vypálí vikingové. A pak ji vypálí zase ty jim, to jo. A pak oni zase vypálí tobě, až jí postojí znovu, to jo. Simulátor pálení. Simulátor pálení, přesně to. Já do toho asi taky mám jako ťukán, moc tam řešu své jméno. Dal si pravý to... pokácat? Ne. Proč máš kladivo v ruce celou dobu taky, ty? No. Já jsem se tam řezal své jméno. A koukám, to. To je takový to, jak dělají ty lidi, že tam vyrazují ty iniciály s tím srdíčkem, to. No, no, přesně. Jo, super, to. To je důležitý. Kolečko, že jsi ten strom pokácel potom hnedka, takže to někdo neuvidíte. No, když jsem trik, já tě zabarikádu okno a od tebe ten nápis bude zepředu, takže... Tady už někdo totiž nečte postupní skránky, tady se dívají všichni na dveře. Tak to bude na dveřích takhle tím. Jo, tak to je skvělý, to. Viď? Úžasný. Opravdu teď věřím pevně v to, že přežijeme díl jak 5 minut, to je spolu tady. Čo? No. Taký sofistikovaný nápady na přežití. Právě. Říkaj, že se nám pokácet to lampa, to jo. Jsem mohl mít kovový zátrasy tady. Pokácet lampa, to jo. Vím, že jsi to pochytil, co jsem řekl, to jo. Já jsem pokácet češtin. Češtin, já být dobrá češtin. Češtin. Tak mám ještě něco zabarkádovat, nebo ne? Ty okna tady dole, ještě u toho shopu. Jo. Pak už jenom ty vedle, ten obchod ještě vedle, jak je. Neumíš řezat za chůze? Já? Ne, co? Ne, to je můj. Neumí to. A nemusíš to mít v inventáři na to řezání, jo? Můžeš to být klidně na zemi. To je protplatný, máš pěnový obvaz, můžu poprosit sestru? Ano, pane. Děkuji. Já měl za to, já jsem měl kontrolovat zdraví a teď jsem slyšel tu pilu, jak tam řeže, já myslel, že jsem ti řežu tu ruku, to je. Vydeš tady chvíli, já ti přinesu dezinfekci a to je. Jasně. Dostaneš papání taky, protože se budeš hýlovat rychle, když tak. Přežil po dobu jeden den, 13 hodin. Dostaneš mlíčko. O. No co? Tak nečekal v zombie apokalypse. A to fu. A já si vezmu brokovnici. Už jsem se bál. Sterilní obvaz potřebuju, obrousky s alkoholem. A já, that's it. Tak, už běžím. Já potřebuji být jak stranická. Vždycky, když jdu kolem dolů, poběžím teda. Někdo zastřelí nějaký sniper. Tam nejde žádný světlo. Nehejtej se, ježišmarja, drž kůži. Drž kůži? Ne? To nějaký vášnový slang. Ne, to znamená nehejtej se, to je. Aha. Tak držím kůži. A jedno kde, můžu se držet celou za ucho. Už to nekrvácí. Super. Už je to jenom poškrábaný. Jsem furt poškrábaný. Já ti dám antibiotika pro jistotu. Už se můžu hnout? Nehejbej se ještě, prosím tě. Už se můžu hnout? Jo, už se můžu hnout. Super. Já ti přinesu antibiotika ještě, jo? Menší bolest. No s tím nic neděláme, si musíš zkousnout zuby a přežít to prostě. Já ti nebudu dávat prášky na bolest na to, na takový škrábnutí, to. A můžu kousat do tebe? Wow. Já nemám co zkousnout, tak já ti kousnu třeba prst. Wow. Teď už na to musím dát 18 plus nálepku, to je na to, je to. Bože. Se nám to převrátilo hned rychle. Co všechno mám tady barikádovat? Tady barikádovat celou tu ulici. Všechno furt, jeď, nezastavuj se nikdy. Až budeš... Protože nějaký jeden zombík, který to jsem dělal. Až budeš u té radnice tam dole těch pár kilometrů, tak ti řeknu, že možná je to dobrý už to. Jo. Jo, pojď, kde to je? Stoj. Prosím, stoj.
Tak, dobře, stavím. Tak já se sama s tím pomalu rozlučím, než mi Kuba tady pozdraví. Jo, na, prosím tě, potřebuji, abys si tady to vzal ze země, tady to vypij, tady to sněz a vem se ty antibiotika. A, počkej, sabrat, tofu, jo, děkuju. Tam nic jiného nebylo, tak si to, mimochodem mlíko až najdeš, tak už všechno sbírej, protože budeme potřebovat potom na pesticid. Jo. Protože ono, když se zkazí potom, tak se dá použít jako, jako dovostřikovače na to, na kytky, to až budeme pestovat to. To by se tam zkazilo. Mhm. Když tam jsou třeba mšice nebo to, tak to můžeš postříkat tím mlíkem to. To dobrý. Mhm. Tak jo, já děkuji, že jste si dívali na to video, doufám, že se vám líbilo, že třeba vy, co jste nehráli Zomboid, tak jste se dozvěděli něco nového tady o té hře, což je teda asi to stavění, tady ten díl byl věnovaný hodně tady tomu barkádování. Ale nemusíte se bát, protože příště určitě vyrazíme na vejlet někam, podívat se. Přesně, a budeme ještě trošičku chvilku pokračovat, aby jsme to dodělali, to bude. My chceme, určitě chceme, aby tady to byla taková naše hlavní základna, kde se bude dít všechno, takže... Právě. Takže tak. Takže vám děkuji za sledování, doufám, že se vám to líbilo, můžete to ohodnotit komentářem, palcem nahoru doleva, doprava, doprostřed, k někam ještě. A případně můžete hodit odběr, když byste chtěli vidět naše videa průběžně, a museli jste následovat nějak moc. Myslím, jako, že zobrazovat se náš kanál, jestli jsme něco vydali. Sledovat nás můžete, to je na vás. Tak se zatím mějte a zatím ahoj. Za mě zatím taky ahoj.